Hlídej. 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 Hlídej mě. Čau kamaráde. Nazdar. Ahoj. Ne. Čau. Ne. Zastav se. Výborně. Pojď tam, pojď. Tak, ano, výborně. Zastav se, stůj. Podám ti ruku. Čau, ahoj. To je výborně. No, výborně. Ano, výborně. Super. No, jdeme na to, jo? Ano, výborně. To je dobře. Hodný pes. Hodný. Hodný pes. Hodný, ano. Pojď, lehni.